Uvnitř basketbalového stadionu v Libyi se stovky lidí připravovali sledovat zápas. Studenti z různých škol a univerzit zaplnili tribuny. Přivezli je autobusy a řekli jim, že mají fandit basketbalu. Bylo to obyčejné ráno, alespoň si to mysleli. Co nečekali bylo, že na tom samém hřišti dojde k popravě studenta, a to veřejně živě vysílané v televizi, aby každá rodina v Libyi mohla sledovat. Muž, který se objevuje na záběrech, sedí uprostřed hřiště, ruce má pevně svázané za zády a jeho tvář je poznamenaná strachem. Zdá se, že před davem prosí o svůj vlastní život. Před ním je stůl s několika členy revolučního výboru, zástupci režimu, kteří sedí jako soudci. Jméno tohoto muže je Sadiq Hamed Švedi, 30letý student z Libye, který se vrátil ze Spojených států. Jméno je Sadiq Hamed Švedi. Studoval jsem v Americe. Byl obviněn ze spiknutí s cílem zabít libýského vůdce Muammara Kaddáfího. Událost na té palubovce patří mezi nejznepokojivější scény zaznamenané kamerou v arabském světě. Abyste trochu lépe pochopili důvod té popravy, musíte pochopit Libyi té doby. Libye v 80. letech patřila mezi nejvíce kontrolované země světa. Muammar Kaddáfí se dostal k moci v roce 1969 vojenským převratem a v následujících letech vybudoval režim absolutního strachu, který netoleroval žádnou formu opozice. V 80. letech jeho moc vrcholila. V roce 1984 pokus o převrat proti Kaddáfímu, ozbrojený útok na jeho vojenský komplex v Tripolisu, známý jako Bab al-Azizia, hluboce otřásl režimem. Útok selhal, ale psychologický dopad na Kaddáfího byl silný. Od té chvíle se stal ještě paranoidnějším a brutálnějším. Kaddáfí zahájil nemilosrdnou kampaň strachu, zatýkání a veřejných poprav. Zpráva byla jasná. Kdo se postaví revoluci, měl by být připraven zemřít. Aby tento teror prosadil, vytvořil tzv. Revoluční výbory, ozbrojené a ideologicky vyškolené skupiny, které sloužily jako oči a uši režimu po celé zemi. Jejich úkolem bylo sledovat obyvatele a hlásit všechny podezřelé z odporu vůči systému. Tyto výbory měly absolutní kontrolu nad univerzitami, novinami a veřejnými institucemi. A měli zvláštní strach z jednoho konkrétního typu lidí, libyjských studentů, kteří studovali v zahraničí. Sadiq Hamid Švedí byl studentem elektrotechniky. Byl vyslán studovat do Spojených států v rámci stipendijního programu libyjské vlády pro talentované mladé. Režim Kaddáfího pečlivě sledoval všechny tyto studenty v zahraničí. Libyjské velvyslanectví ve Washingtonu sloužilo zpravodajské službě k sledování chování, rozhovorů a přátelství studentů. Jakýkoliv náznak sympatií k myšlenkám svobody, jakákoliv kritika režimu nebo kontakt s opozičními skupinami byl okamžitě hlášen do Tripolisu. Pro Kaddáfího byli tito mladí lidé skutečnou hrozbou. Byli to lidé, kteří zažili svobodu myšlení na západě, žili ve společnostech, kde mohli kritizovat vládu bez obav a mohli se vrátit do Libye s nebezpečnými názory. Počátkem roku 1984 byl Sadiq pod silným tlakem libyjského velvyslanectví ve Washingtonu, aby se vrátil do země. Nebyla to pozvánka, ale rozkaz. Vrátil se. Po návratu do Libye ho několikrát předvolala vnitřní bezpečnost. Zakázali mu znovu opustit zemi. Pokračoval ve studiu na univerzitě v Benghází, městě známém jako centrum studentů a myslitelů, kteří tiše odporovali režimu. A právě proto ho měli revoluční výbory v hledáčku. V měsících před jeho zatčením si Sadiqovi kolegové všimli, že je sledován. Byl známý svými silnými názory a otevřenými rozhovory o svobodě. V soukromých rozhovorech kritizoval Kaddáfího, což by v jakékoliv jiné zemi bylo naprosto normální. Ale v Libyi v roce 1984 to byl potenciálně smrtelný čin. Jednoho dne bezpečnostní složky vtrhly do jeho bytu. Řekli, že našli protivládní materiály. Krátce poté byl Sadiq zatčen přímo na univerzitě před svými spolužáky. Byl odveden přímo na ústředí vnitřní bezpečnosti v Benghází, což je mezi Libyjci známé místo brutálních výslechů, mučení a teroru.
Tam byl několik dní vyslýchán a mučen, aby přiznal, že je členem opoziční skupiny obviněné z plánování svržení režimu. Poté byl převezen do věznice Al-Kuwejfija, jedné z nejobávanějších v Libyi. Vyšetřování trvalo několik týdnů, než úřady oznámily, že je zrádcem revoluce. Bez advokáta, protože Kaddáfí v 80. letech zakázal advokacii v Libyi, bez obhajoby, jen vynucené přiznání. Slova, která mu byla nařízena říct. O několik týdnů později se objevil uprostřed basketbalového hřiště, slabý, vyděšený, v poutech, s mikrofonem před sebou. Bylo to parné ráno v Benghází, 7. dubna 1984. V Libyi bylo toto datum známé jako Den univerzit, údajně oslava libyjských studentů. Stovky mladých lidí z různých škol a univerzit byly přivezeny autobusy na přeplněný basketbalový stadion. Řekli jim, že se budou dívat na zápas. Nebyla to hudba, nebyla to žádná show. Byla to veřejná poprava. Televizní kamery byly připravené. Přenos běžel živě. Všechny libyjské rodiny z televizí mohly sledovat dění na stadionu. Na záběrech sedí Sádik uprostřed hřiště. Kudrnaté vlasy promočené potem. Krátký vous rámuje jeho vyděšený obličej. Klečí s rukama pevně svázanýma za zády. Zdá se, že před davem prosí o život. Před ním je stůl s členy revolučního výboru. Sedí tam jako soudci. Před nimi je velký plakát s nápisem velkými písmeny. Lidová obžaloba. Označení pro situaci, kdy spravedlnost vykonává lid sám. Sadík promluvil do mikrofonu. Přečetl slova, která byl nucen říct. Řekl, že se přidal k toulavým psům v Americe. Výraz, který Kaddáfí používal k popisu svých odpůrců. Byl jsem součástí toulavých psů v Americe. V davu byla mladá žena Huda bin Amerová. Začala podněcovat dav a žádala, aby volali po popravě Sadika. O několik okamžiků později byl rozsudek smrti přečten nahlas. Sadikův bratr byl ten den doma. Když viděl, co se děje v televizi, vzal kameru a nahrál živé vysílání. Potom pásky schoval. 27 let se na ně už nikdy nepodíval. Pásky zůstaly uloženy v tichosti. 4 beta kazety obsahující celý soud a popravu jeho bratra. Vzpomínka příliš tíživá na to, aby se k ní dalo vracet. Ale také vzpomínka příliš důležitá na to, aby byla zničena. Po pádu režimu Muammara Kaddáfího v roce 2011 začali zahraniční novináři prohledávat archivy státní libyjské televize. Zjistilo se, že někteří interní technici a editoři tajně uchovali nebo vynesli kopie určitých záznamů do zahraničí. Když se novinář konečně spojil s bratrem Sadíka, předal mu 4 kazety. Svět poprvé uviděl, co se stalo na tom stadionu v roce 1984. Záběry byly ještě znepokojivější, než by dokázal vystihnout jakýkoliv popis. To, co málo kdo věděl, bylo, že 7. duben nebyl vybrán náhodou. Od roku 1984 se každý 7. duben stal v Libyi temnou tradicí. Každý rok v tento den byli univerzitní studenti veřejně popravováni před tisíci lidmi a popravy byly živě vysílány ve státní televizi. Byl to způsob, jak režim slavil revoluci a zároveň vysílal děsivý vzkaz každému, kdo by se odvážil myslet jinak. Kaddáfí si často vybíral studenty, protože byli symbolem budoucnosti. Protože měli přístup k myšlenkám. Protože viděli svět za hranicemi Libye. Sádik Hamid Švedí studoval ve Spojených státech. Žil v zemi, kde svoboda projevu byla základním právem. Na vlastní oči viděl, jak funguje svobodná společnost. A právě proto zemřel. Ve 30 letech. Uprostřed basketbalového hřiště. Před stovkami studentů, kteří tam byli přivedeni s tím, že se budou dívat na zápas. Příběh Sadíka není jen příběhem jednoho muže. Příběh režimu, který se tolik bál svobody, že veřejně popravoval vlastní mladé. Pokud vás video zaujalo, napište do komentářů, odkud se díváte a přihlaste se k odběru kanálu. Napište do komentářů, jaký obsah byste chtěli vidět v dalších videích.